Daníčko, Pokus číslo 1. pojď se dívat. Co udělá Mentos a Citrokola? Co je Mentos? Kolovej. Kolovej Mentos. A už nám to pění. Škoda kolí, ne? Proč to děláte jako? To je pokus. Oni tam dávají trysku. A půlka koly je na zahradě, v trávě. Zaň, zamáváš nám? Nezamáváš? A máš pěkný tričko. To jsi ve školce dneska? A jak to chutná? Je to furt kola, jo? To byl kolovej.